Opakování strana 3, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš. Prohlížet budeme ciferníky a psát budeme, kolik je hodin, kolik ukazují. Tak, když si prohlížím všechny ciferníky, tak mají jednu věc společnou. Všechny velké ručičky ukazují nahoru. Takže ukazují celou hodinu. A malá, ta červená, nám ukazuje přesně, kolik je hodin. Velká nahoru, malá na sedmičku sedm hodin. Velká nahoru, malá na desítku deset hodin. Tady vidím jedna hodina. Tady vidím pět hodin. A zde tři hodiny. Já si myslím, že tohle zvládnete. Ukázal jsem vám první řadu ciferníků, tu druhou udělejte sami.